Stojí na ní celé kultury i celé civilizace a je bez pochyby nejsilnější ze všech motivů v umění. V Městském divadle ve Zlíně jsou přesvědčení, že je to láska, která se stala tématem 79. sezóny. Není se proto čemu divit, že se můžete těšit například na muzikálovou adaptaci známého filmu Pretty Woman nebo komedii Apartmá v hotelu Placa, která skrývá tři jednoaktovky. Každá vlastně nazerá na iným spôsobom na problematiku vlastne lásky, vzťahu a tak ďalej. Sú to veľmi zaujímavé, veľmi vtipné dialógy a zároveň, tak ako Neil Simon je majster vlastne toho, ako dokáže vytvoriť tie ľudské charaktery v celej škále vlastne pravdivosti v akýchsi groteskných a komických situáciách. V říjnu diváky čeká Čechovova komedie Racek, která bude na zlínském jevišti uvedena vůbec poprvé. A to v úpravě Patrika Lančariče a Marty Bačíkové. Dalším uvedeným titulem bude Garderobiér Ronalda Harwooda, ve kterém se autor vyznává ze své lásky k divadlu a divadelníkům. V únoru bude vůbec poprvé v České republice uveden v současnosti nejznámější japonský autor Haruki Murakami. Nejen, že to bude prvýkrát v České republice, ale bude to aj v Evropě vlastně len druhý raz. Čiže je to fakt unikát a v podstatě budeme robiť jeho dramatizaci jeho proslulého románu Kafka na pobřeží. Sezónu uzavře Babička Boženy Němcové. Této významné autorce bude divadlo věnovat zvýšenou pozornost v novém dramaturgickém formátu Fokus. Proto letos uvede hned tři tituly, které s ní souvisí. A to pohádku Sedmero krkavců a hru o jejím životě s názvem Dávno, dávno již tomu autora Františka Pavlíčka, rodáka z Lukova.